dámové, já jsem Chipmunk a vítám vás u tohohle videa. Vydal jsem 50 korun s vypadlým středem za miliardy. Vyjádření. Ahoj, asi jste na tohle video klikli, protože jste si všimli takový zvláštní aukce na Aukru. A jde o 50 korun s vypadlým středem. Vím, že dění... Jsem viděl, no, to video, jak říkal, že našel tu 50 korun s vypadlým středem. Tý aukce se teďkon šíří po všech numizmatických skupinách, šíří se celým internetem a tak. A já bych vám chtěl vysvětlit, proč se to děje, protože vím, že některý lidi vůbec neznají souvislosti. A myslí si, že ten prodejce si sám šponuje jakoby cenu do těch miliard. Jde o to, že ten prodejce jsem já a proč se tohleto děje, tak je to daný tím, že já jsem natočil takový video na TikTok, který vám tady teďko ukážu. Kámo, normálně jsem teď končil po ulici a neuvěříš, co jsem našel. Normálně jsem našel 50 korunu s vypadlým středem. What the fuck? A mě by jako zajímalo, jak se to stane, že vypadne ten střed z té 50 koruny, jako jestli to náhodou neudělali s tím nencovně schválně, nebo já nevím. No tak to je neskutečný, zjistil jsem, že nějaký cápek jí vystavil za 320 tisíc na Aukru, takže já jsem jí tam dal od koruny a uvidíme, kam až se ta cena vyšplá a třeba kámo bude Bugatti. No a tohleto video se stalo virálním a možná se stalo virálním i díky tomu, že já jsem byl teď před měsícem u jednoho youtubera v Americe, ten youtuber se jmenuje John Mariánek a vyhrál jsem takovou soutěž. Asi díky tomu všichni znají, že tam byl. Že v té Americe zažiju americký sen, zažiju tam luxus a takové věci. Tohle jsem tam teda všechno zažíval, no a pak jsme se ještě vsadili, udělali jsme takovou challenge, že za 2 roky si vydělám na své vysněné auto, což můžete vidět teďkon. Takže tady si vybereš tvoje auto, který do 2 let musíš získat, bráko. OK. Jo? A pak můžu přijet za tebou, jo? To je challenge. Až si koupíš to auto, nebo až na ní vyděláš, tak já ti koupím zase letenky sem a dáme tady týden okay. Číslo 2. Dobrá, jako vidím, že se díváš tady na tohle. Ty vole, $1 million. Ale tak to zvládneš, ne? 25 mega. Jo, to bude nic, teda. Myslím, že to dáš do 2 let? Prodám vám pohlednice po 30 korunách, tak to jich budu muset prodat fakt hodně. No a... Asi ho neznáte, ale on stočíš živý starožitní s tím. A právě proto tam jsou ty krabice za ním. Tohle je vlastně důvod, proč ta aukce té 50 koruny se takhle vyvíjí. Protože nějací fanoušci, co mě chtěli podpořit, tak začali vlastně přihazovat a proto ta cena takhle rapidně stoupala. Já jsem tohleto vlastně udělal jenom tak z recese, že mě jen tak zajímalo, kolik ta 50 koruna stojí, ale nedošlo mi, že mám až takovou velkou fanouškovskou základnu. Tak to je vysvětlení, proč je tam až takováhle hodnota. Ještě bych chtěl taky vysvětlit, proč tam byla hodnota 999 miliard. Já jsem si myslel, že to bylo jako nahraný, že to jako nějak, já nevím, mě nenapadlo, že to je fakt opravdová cena. Tak to bylo kvůli tomu, že začalo přihazovat nějaký dítě a chtělo mě nějak jako podpořit, normálně vlezlo tátovi na účet a napsalo tam cenu 999 miliard. Kdy ten táto jako vzal 999 miliard, jako to se bude splácet do konce života, možná i ten jeho syn to bude splácet pak, nebo já nevím, jak to je. Tu informaci jsem se dozvěděl tak, že mi vlastně sdělilo Aukro, protože mi volalo, že se tam něco děje, oni to pozorovali taky a radil jsem se s nima, jak to mám teda udělat. A sledně mi teda poradili, že aukci mám dát jenom pro ověřený účty, ale teď popravdě nevím, co se bude dít dál, jestli budou nějací vtipálci jako přihazovat přes ověřený účty a ta cena bude dál stoupat, tak nevím, jestli mám tu aukci ukončit. Já teďkon popravdě nevím, co mám teďkon dělat, protože fakt některý lidi mě chtějí podpořit a je to hrozně hezký. A jsem třeba přemýšlel, že i kdyby někdo fakt chtěl přidat na ten můj sen, na to Bugatti, tak popravdě si myslím, že by mě to auto stejně omrzelo a že bychom pak mohli vymyslet i třeba, že bych ho dal na nějakou dobrou věc. A všem lidem třeba, co mě podpořili, takže bychom mohli napsat třeba ty jejich jména. Hlavně jako co by dělal s 99 miliardama korun, jako dokážete si to představit, že vlastníte tolik korun, to je úplně strašný. Na to Bugatti. Já nevím, je to takový zvláštní příběh, klidně mi napište, co mám dělat, jestli
mám pokračovat v té aukci, nebo to mám prostě ukončit, nebo mám třeba si založit Hero Hero, kde byste mě třeba mohli podporovat takhle a... Teď jsem si všiml, že tady mám like u něj, ani nevím, že by ho dával, no tak. Pak, až budu mít to Lambo nebo Bugatti, tak ho dá třeba na nějakou dobrou věc. Klidně mi i napište, co bych s tím Bugattim nebo tímhletím vysněným autem měl pak dělat, aby třeba šířilo dobro dál, aby jsme ho třeba vydražili nějak, nebo já nevím, prostě. Fakt je to úplně neskutečný a nevím, jak se k tomu mám vyjádřit. Tak to je jenom, abyste teďkon všichni věděli, i mý fanoušci, i ty lidi, co sledují jako numizmatiku, co se na tom aukru děje. A já si popravdě myslím, že ta aukce nedopadne, že tam možná bude přihazovat nějaký troll, nebo nevím, prostě, i když teďkon jsou tam ověřený účty. A tak, no. Takže nevím, jestli máte někdo nápad, jak třeba tu minci normálně vydražit, tak mi to sem napište do komentářů. A to je vlastně všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. Takže tohle je příběh týpa. Tak já se s vámi taky loučím. Pokud chcete, dejte like, odběr a čau.